Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Pojďte na pivo. Blíží se léto a tak moje pozvání přijal člověk, který stojí za vznikem a vůbec za 16-letým trváním festivalu Vysmáte léto v Kadeni, Jiří Knop. Jirko, dobrý den, já vás vítám na pivě. Dobrý den. Dobrý den. E, začneme dost možná tou nejdůležitější informací, kterou by se asi diváci dnes chtěli e, dozvědět. A to je osud toho letošního 17. ročníku vysmátého léta. Protože samozřejmě koronavirová pauza, různá vládní opatření, omezení, neomezení. Tak jak to letos s vysmátým létem v Karani bude? No, čekali jsme do poslední chvíle, ale teď už... Teď už můžu Joži, to říct... zní zlověsně. <coughs> Čekali jsme do poslední chvíle, jaký bude nařízení vlády, že? Co, co přijde, jestli můžeme přeložit na září. Prostě měli jsme dvě varianty. že Přeložit na září 19.9., anebo to posunout celý rok, že? No, tak se fut... Vyhrála varianta? Čeká se, čeká se, ale už čekat nechcem, že takže mm. budeme odkládat o rok. Takže vyhrála varianta 26.6.2021. Uh, měli jste kompletně postavený program. Pokud by vyšla ta varianta se zářím, tak ten program byste měli zachovaný? Hele, program by se nezachoval určitě a zachovalo by se to, že bychom tam měli všechny hlavní hvězdy. Mm, mm. Ale počítali jsme s tím a budeme to tak muset udělat i do budoucna, jak to tak vypadá, že budeme držet jednu scénu, která bude prostě nabitá a uvidíme, co bude dál, jestli jestli druhou scénu vůbec budeme moci udělat, nebo jestli ji uděláme tak, že by jsme ji sestavili z místních kapel, nebo yes. tam dali nějaký divadlo, teď mm. tohle nevíme. Co ale víme, pokud si dobře pamatujete, tak před 16 lety to začalo. Že jo? Začalo to s lehkou ambicí udělat něco novýho anebo s ambicí udělat jako parádní fest. Ale začalo to s lehkou ambicí vyzkoušet si to. Dělali jsme hmm. koncerty v Karaně Forfeu a, a náš kamarád, který bukuje kapely, tenkrát jsme dělali tuším, Petra Spálenýho zrovna <sík> na Forfeu, tak jsme se bavili, že by bylo dobré zkusit něco vymyslet a udělat uh, nějaký festiák. Hmm. Takže ona nám vlastně poradil s tím, že ale mám kontakty na stage, hele mám kontakty tamhle, to pojďme něco vymyslet, že jo, kapely měl od že jo, hmm. a nějaký, no tak jsme to dali dohromady a udělali jsme první ročník, Co na to lidi v Kadani, teď myslím třeba na radnici, protože samozřejmě museli jste přijít tam, zažádat o různá povolení. Jak se na to vůbec někdo díval, že se chystá v létě? Něco takového, přijde tam spousta mladých lidí, bude trochu nepořádku asi. Hele, já musím říct všeobecně, že jakoby v Kadani nám jdou všichni na ruku, hmm. že je to tam super a že to vlastně taky hlavně díky nim, když si to tak celý uvědomím, že tam vlastně ten festiák těch de facto ten 17. ročník, co měl letos zbyt, hmm. tak je taky hlavně díky ním. Takže nebyl s tím fakt žádný problém. Takže domorodci, prostě není to tak, že by, když se blíží vysmátý léto, že by na víkend odjížděli někam pryč a po vzoru Vimbledonu třeba pronajímali své byty účastníkům festivalu. Ale to záleží, já to zase to tolik nesleduji, jestli odjíždí pryč nebo ne. Ze hmm. začátku jsme řešili teda mraky, stížnostní náluk a tam všechno možné. A dneska už mi přijde, že to k té prostě patří, že ty lidi už jsou dneska v pohodě, v klidu. Ale... A jestli někteří odjíždějí, tak odjíždějí. No? Tak as, aspoň někam vědou, že v za ale... čas. I já si myslím, že to ke, ke kadani patří. Protože teď, když byla koronavirová krize, řešilo se, jestli festivaly budou nebo nebudou. Zaslechl jsem, že patříte mezi ty top festivaly v České republice. To se dobře poslouchá, že jo? To určitě. Byli jste něčím inspirovaný, nějaký festival vás inspiroval? Chtěli jste být jako někdo? Ale si nás nějaký festival inspiroval. Píš so, mě inspirovali kluci z for People. Mm. Určitě jako ty nás inspirovali. Určitě tam jsme, tam jsme i často za nimi jezdili a prostě pomrkávali, jak se to dělá, jak to funguje. Mm. A, a... Inspiroval, inspiroval. As, asi ne? Asi nikdo jiný, uh, abych řekl. Takže že ten jdete svou vlastní people, cestou, která se evidentně za těch 16 let uh, ukázala jako dobrá, protože ta cesta má evidentně směr, má evidentně i cíl. Uh, dostali jste se do pozice, kdy kapely sami se hlásí, že by chtěli hrát na vysmátým létu? Nebo pořád ještě musíte? Uh, hele, prosím tě, chtěl by si u nás zahrát a tak. Ale kapely se určitě hlásí, ale hlásí se uh, de facto začátečnické kapely, méně známé kapely a. A těch mailů to chodí ve stovkách, prostě hmm. za ten rok. A ty hvězdy pořád no. trvá, že musíte zaplatit. No. To pořád <laughs> trvá, že musíme zaplatit, samozřejmě. Hmm. Je pro ně prestižní zahrát si na vysmátým létu pro kapely, řeknu, banky, biznis? Ale určitě k nám všichni jezdí velmi rádi, jo, hmm. protože... O, a protože jim splníme veškeré podmínky a prostě lpíme na tom, aby jsme měli super zvuk, prostě, a aby to vyzážně to celé celý to vystoupení vypadalo, takže k nám všichni je strašně rádi. Takže potřebujete mít dokonalý zvuk, potřebujete mít nějakou stage, trochu lidí, že jo. Pak ta kapela vypadá, že může být i spokojená. A mají ty kapely speciální požadavky? Musí mít speciální pití, třeba. Ale já bych řekl, že asi ani ne. Prostě v těch českých podmínkách mají takový ty, Klasické požadavky, prostě mm. má to skoro každý, prostě chtějí něco k obědu nebo k večeři, že podle toho, v kolik hrajou. Mm. A jediný, co mi trošičku jako furt ještě u těch kapel nevoní o, v těch požadavkách, je to, že, že, mají v požadavkách samozřejmě alkohol, třeba, že jo, prostě, jo, protože si říkám, kudy do práce, prostě, a jim tady ještě musím koupit flašku Jacka nebo flašku toho, tak vy už to, mi, poslouchal... to trošku nevoní, to mi trošku jako mrzí vy, na něk... Vy Už jste někdy poslouchal jako střízlivého muzikanta, to se nedá poslouchat. Ale jo, neposlouchal, no, no to, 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 je, je pravda, že, poslouchat, neposlouchal, že ale tak jako beru nějaký to pivko, tohle to jako by jo, ale No pojďme to přejít prostě. No ne, já si myslím, že to k tomu patří. Tohle třeba konkrétně mě osobně by tak jako úplně nepřekvapilo. No, úplně by mě to ne. Je Dobrá. někdo, kdo je uh, tváří vysmátého léta, za, tu rok, za, za ty roky se vyprofiloval a když ne každý rok, tak každý dva roky je tam, prostě chceš mít? Hele, uh, já bych řekl, že docela jo. Já si a myslím, že skoro od začátku horký že že? Hmm. A proč to hodná Hele, Možná budu sobecky, ale je to moje krevní skupina. Hmm. No, tak jako někdy stačí ke spokojenosti hodně málo. <laughs> jak to budete řešit s těma kapelama letos? Protože vy jste měli naslouvaný a budete to řešit klasicky tím právním výkladem vis major, tedy věc jako vyšší moc? Nebo jak se to řeší? Ale. Všechny ty kapely, všechny ty účinkující vystupující jdou prostě všemu naproti. Víme, co se stalo, že jo, prostě, Chápu a nemáme to, to lehký všichni, hmm. že to chápou oni, chápeme to my, že jo, prostě, a, a jdeme hmm. si naproti. Není tam něco, že bychom řešili, ale odkazovali se na smlouvu a tohle hmm. smíš, tohle nesmíš, ne, to úplně fakt v pohodě a jsme de facto se všema doblovení. Obecně uh, se dá říct, je s nima dobrá komunikace? Ze I když přijdou tyhle ty problémy, protože problémy to jsou pochopitelně. Se všema v pohodě. Hmm. Uh, dneska tady natvrdo zaznělo, že letošní vysmáté to nebude, ale mám takový pocit, že pár desítek, možná stovek, možná tisíc stupenek už jste prodali před prodej, že jo? Ano. Tak uh, co lidi s těma stupenkama mají dělat? Hele, uh, stupenky zůstávají v platnosti hmm. na další ročník. A hmm. De facto z nařízení vlády bychom nemuseli vracet finance, měli bychom vydávat vouchery hmm. a vlastně lidem, kteří se nebudou chtít zúčastnit. Ale já jsem takový pro, že uvedeme maila a kdyby lidi cokoliv chtěli vracet, nebo to já se prostě otvírám té komunikaci, pojďme to řešit. No, Má, je to určitou kapacitu lidí? Návštěvníků teď. Lidou Ale kapacitu má vůči. určitě. Jako, o, my jsme si to vyzkoušeli, my jsme vlastně ani nevěděli, kolik má kapacitu. My jsme měli v roce tuším 2009 kabáty, kdy tam bylo nějakých 9000 lidí, hmm, a což bylo v pohodě, protože jsme měli odevřenou celou louku. Že? Hmm. A teď jsme tam ohraničení, ohraničený, protože tam na, na té louce propada sklepic, tam byly bevali baráky, že je tam kus louky, když to propadá a to musíme ohraničovat celý. Pro návštěvníky, že tam prostě nesmí. Takže tohle vás vlastně omezuje v té kapacitě. A to nás v té kapacitě teď omezuje. No a vyzkoušeli jsme si čtyři roky zpátky, měli jsme úžasný lineup up a Měli jsme tam vlastně Krištof, Činasky, tři sestry prostě najednou v jednom line-upu, tohle A to bylo asi nejvíc lidí, co jsme kdy měli a přišlo nám 8,5 tisíce. A to byl totální strop prostě. A víme, že dneska se tam prostě vejde maximálně sedm půl, že tam pustíme víc ne, jo. A tenkrát jsme měli strašně štěstí v tom, ty čtyři roky zpátky. Že se nic nestalo. Že, za, že začalo pršet, prostě lidi se rozprchli, takže oni, oni kolovali a pršelo celý jasne, den. Takže jasne. kolovali všichni, takže to bylo vlastně v pohodě. Vy jste narazil na problém počasí, taky jste se s tím pochopitelně setkali. V týdnu před vysmátým létem spíte dobře? V týdnu před vysmátým létem? To je, to je de facto z mého hlediska. To je nejkrásnější týden v roce. Všechno je hotové, už se těšíte na to? Jak ne, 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 právě, že my v, od pondělka stavíme všechno, takže od pondělí se začíná stavět prostě. A člověk už je v tom uh, reálu, na tom place prostě. Hmm. A ta práce mě prostě baví nejvíc. Jo. Přijíždějí lidi prostě všichni, ať jsou, ať jsou to lidi, kteří se tam starají o voletky, o, o stage a tohle. Přijíždějí prostě lidi, kteří vidíte jednou za rok. Strašně se na ně jste... těšíte, prostě jsme taková parádní prima parta, prostě Jste v takovém iFru, když jste takhle jako úplně týden do toho festiáku, Se v takovém iFru, že vám je úplně jedno, že třeba prší? tak jedno nám to úplně není, že jo? Ta stavba je pak děsně těžká, když nám prší, jo? To, je prostě... A měli jsme ročníky, které to fakt propršeli a dokonce, když jsme balili, tak jsme museli odložit voden balení, že jo? Protože v tom bláhně jsme nemohli ty věci vytáhat ven, že jo? Jo, takže se balilo místo toho, aby se začalo v sobotu a v neděli se dobalovalo, no, tak jsme začali v neděli až a v pondělí se dobalovalo, že jo? museli jsme to takhle prostě o den celý protáhnout. Hmm. Do budoucna je šance na to, že by se vysmátí leto třeba ještě rozšířilo. Nebudou, už jsme malinko nakousli, co bude součástí druhé scény, no ale proč třeba budou jenom dvě scény, nemůžou být tři, čtyři, Někde i na jiném místě v Kadaně, že to třeba můžete udělat jako vyloženě v celém městě. Ale uh, my jsme kolikrát přemýšleli nad tím, že bychom se mohli domluvit s městem, zakomponovat do toho i kulturní zařízení, že by se mohlo dít něco v Kině, hmm. něco někde jinde, něco někde jinde. Ale uh, já si myslím, že za mě, že nejsme tak silná oblast na to, aby, aby na ten festiák přijelo a folí, prostě, hmm. jo, a aby se dokázali rozpliznout po tom městě. A uh, jako třeba je to v Colors, no, Colors of Ostrava, že jo, mm. prostě jako, což je úplně super. Mimochodem, když jako vyjedete někam na Colors of Ostrava nebo na Rock for People, uh, jste tam vypák jako? Máte a, A, nebo jste konkurent? Uh, nejsem konkurent, uh, protože uh, samozřejmě jsme v asociaci Festas, uh, která združuje festivaly, že jo, a stojíme všichni při sobě, takže všichni se navzájem prostě známe, scházíme se třikrát, čtyřikrát do roka prostě a debatujeme společně jakoby a o tom, jak ty festivaly dělat, jak je dělat správně prostě. A tím pádem jsem všude zvána, všude. všude a všim, že Některý festivaly jsou více denní. Vy jste jednodenní festival, tak to zůstane? A, tak to zůstane, no. Určitě Jsi to tak, zůstane. No. <laughs> I když, i když v loni jsme už nakousli to, že by se nám líbilo být dvoudenní, že by jsme tím možná v uvozovkách ušetřili nějaké kačky, že bychom zrušili jak druhou scénu a udělali tu hlavní velkou scénu hmm. dvoudenní třeba, a že by jsme udělali to, že pátek by byl třeba rokovej a sobota popová. Hmm. Jo, že by se lidi mohli zvlášť kupovat na každý den lístky prostě, a pak by byl jeden lístek dohromady. Skončíme u těch peněz. A těch, zase. těch, úvah je prostě mraky, jak to dělat, co dělat, a stejně skončíme vždycky u těch peněz. Prostě On to někdo musí zaplatit, jo. Hele, uh, kolik vás to stojí? Kolik nás to stojí? Já se neptám na hospodářský výsledek, ale jaký je rozpočet? Ale rozpočet se pohybuje teď momentálně kolem 5 no. milionů. Hmm. Je problém, i vzhledem k tomu, jakou máte pozici, je problém tady tenhle ten měšec naplnit? Je to každoroční problém. Už jsme říkali, že to bude muset začít dělat trošičku jinak, protože to stále roste, roste nahoru. že to někde dělat bez peněz, nejde. No to určitě to nejde, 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 no. No. nejde asi. Ne, nejde. No. Uh, Jirko, díky za to, že jste přijal pozvání na pivo. Moc jste toho nevypil. To jste docela dobrý host, ještě vás pozvu jednou. Uh, myslím, že jsme trochu zklamali diváky a fanoušky vysmátýho léta, tím, že jsme tady oznámili, že to letos nebude, ale pokládám že v těch letech příštích se svého oblíbeného festivalu zase dočkají. Takže díky moc a, a vám přátelé. Díky. a já bych chtěl no. ještě jenom něco říct. A já bych chtěl poděkovat všem lidem, a protože fakt jakoby je to pro nás těžká chvíle, všem lidem Aby dobré jsme vůle, to, jako to všem, všem lidem, kteří si zakoupili vstupenku a, a doufám, že ještě přibydou ti, kteří si ji zakoupí, protože je to fakt pro nás docela mm -hmm. těžká doba. A chtěl bych jim říct, ať nám držej palce, my se jim odměníme. Palce držím i já a vám děkuji za pozornost. Mějte se fajn a zase někdy na pivu. Ahoj.